Teraz pak to natáčí, už to natáčí. Máte mě tam? Mám, samozřejmě. Na závěr ještě. Kde vykončíte? Dobrý den, těším se na vaše vystoupení. Tak přátelé, ještě mi tady chybí jediný mikrofon, ale to je jedno, budu používat termín, do té doby ještě nebude všechno připraveno. Přijďte na tomto pódiu prvního velice důležitého člověka a tím je rektor České zemědělské univerzity, profesor inženýr Jiří Balík, kandidát věd. Potlesk 10 přátelé, opřete se do toho. Dobrý den, předávám slovo. Dobrý večer, krásný dobrý večer, ať žijí studenti pražských univerzit, přeji vám úspěšný akademický rok, ať se vám daří, hodně lásky, to patří k mládí, užijte si to a krásný večer. Jděte spát až ráno. Moc koukám, že za těch pár let se ty věty hodně prohodily. Poprosím, první proud je váš z levé strany. Tady můžeme být přímými svědky, jak ty proudy proudějí, ale pravý proud, který bude proudit, bude až od té doby, až on bude celkem 7. Modrá se osvětila! Pojďte sem takhle vedle mě, to vás jsem tak nezapomeneme. Další důležitý člověk přichází na pódium sem vedle nás právě teď. Je to prorektor ČVUT, docent doktor Vojtěch Petráček, kandidát věd. Novověř s iPhonem. Dobrý večer! Já se vás natáčím, protože je to multimediální festival, tak mi tady pořadatelé dali iPhone, takže až nedělám reklamu, tak si vás natáčím. Měli bychom to trošku rozproudit. Když jsou to proudy, tak vám do nového akademického roku přeju, aby se vám dařilo nejenom ve studiu, to samozřejmě je potřeba, ale i ve všem ostatním, co budete dělat takhle po večerech, muzice, tancování, ve všem, co si hezky zažijete. Tak hezký nový akademický školní rok, hezký podzim a mějte se dobře. Wow! Samozřejmě i vás poprosím, abyste zapojil druhý proud. Stále vám ho multimediálně natáčím na váš facebookový profil. Je to tam! Zde máte video, ještě jsem nezakončil. Celý kousek můžete posunout na Facebook, myslím, že si všichni rádi šťouknou. Třetí osoba, která zde bude na pódiu, je rektor Univerzity Karlovy, profesor dr. Václav Hampl, doktor věd. Dobrý den. Dobrý večer, dobrý večer a holky, studentky a studenti, kolegyně a kolegové. Prokázali jste a prokazujete teďka rovnou na začátku akademického roku docela velkou chytrost, protože jste přišli na festival proudy, to znamená festival, který souvisí s energií. Je jasné, že do akademického roku budete potřebovat spoustu energie. To vám říkám jako jeden z vyučujících a jako jeden z examinátorů. A já vám přeju, abyste tu energii načerpávali všude tam, kde to je možný, třeba tam, kde si vidíte s kamarádama, kde je nějaká zajímavá, užitečná, zábavná záležitost, jako třeba na různých festivalech. A hlavně vám přeju, abyste tu energii dobře využili a aby ten rok pro vás proběhnul bezvadně, dobře a užitečně. Hezký večer, užijte si to. Ahoj. Děkuji, samozřejmě i vás poprosím o zásuvku. Třetí. Tak. Je to tam. Jako čtvrtý přichází rektor Vysoké školy ekonomické, profesor inženýr Richard Hindels, kandidát věd a doktor honoris causa. Máte tady mikrofon, klidně chcete dva? Klidně můžu předat, když jsme tak multimediální, můžete mít dva. Budu mít dva. Já vám přeju, abyste se krásně poměli nejenom dneska, ale abyste si krásně užili ty nejlepší roky, které vám život dopřál. To jsou roky na vysoké škole. Věřte nám všem, jak jsme tady, že kdyby to nebyly ty nejhezčí roky, tak bychom si vybrali jiné povolání. My jsme rádi, že jste s náma a buďte také rádi, že my můžeme být s váma. Já vám přeju, ať se vám všechno daří, protože to jsou nejlepší roky, které v životě budete mít. Užívejte si to a hezký večer. Děkuji. I vás poprosím zapojit čtvrtou zásuvku do našeho zásuvkového modulu.
čtvrtý proud ze 7. Je to tam. Poprosil bych i pana rektora Vysoké školy chemicko-technologické, profesora inženýra Karla Melzocha, kandidáta věd. Dobrý den. Dobrý den. Já vám to podržím, često o něco vyšší. Já už nevím, co vám říct tady po pánech rektorech. Nicméně, přál bych vám, aby celý akademický rok byl takhle vyražený mejdan, jako máte dneska. A ještě dovětek, abyste pili něco, co nebude adrenalínem a po čem se nebudete muset bát, jestli se probudíte a nebudete už vidět. Děkuji moc. Je to tam. Předposlední přichází starostka Kunratic, paní inženýrka Ivana Kabelová. Dobrý den, dobrý večer. Vážený pane primátore, vážení páni rektoři a páni prorektoři, milí studenti a návštěvníci festivalu Proudy. Dovolte, abych vás za městskou část Praha Kunratice srdečně v Kunraticích přivítala a než vám popřeju krásný večer, dovolte mi malou prosbu. Udělali byste velkou radost nejen mě, ale všem kunratickým občanům, kdybyste o tomto areálu, o těchto kolejích mluvili nejenom ne jako o kolejích Jižní Město, ale jako o kolejích Kunratice, protože tak to ve skutečnosti je. Předem vám za to děkuju, přeju vám krásný, úspěšný školní rok, aby se vám v Kunraticích líbilo a pěknou zábavu. Wow. Kunratice! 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 Nevím, že o tom mluví. Žunk! Je to tam! A jako poslední přichází pan primátor, docent, doktor Bohuslav Svoboda, kandidát věd! Hezký dobrý večer, já jsem taky filmař dneska. Dovolte, abych vám řekl parafrázi něčeho, co se říkává. Dneska pro dnešek máme víno, zpěv, smích a ženy. Zítra budeme mít bolest hlavy, prášek a smutek v oku. Já vám přeji pro dnešek to, co jsem říkal. A zítra prosím ráno ve škole. Hezký večer. Tak děkuji moc, to potěší. Tady máme poslední znížku, pro vás zároveň poslední kabel. Pozor, pozor, jakmile pan primátor zamdá poslední svůj kabel, uvidíte, jak proudy budou proudit a tím pádem oslavíme první ročník multimediálního festivalu Proudy 2012. Budete to moci vidět všude kolem nás, tím pádem poprosím, zamknějte poslední kabel. Bum! Je to tam! Samozřejmě všem vám moc krát děkuji. Já doufám, že se uvidíme i na příštím ročníku, na druhém ročníku Proudy 2013. Mějte se krásně, moc děkuji za návštěvu. Přátelé, velký potaz by se poprosil. Tolik známých osobností na jednom pódiu. Tady natáčíme, tohle natáčí, to jsem to celý skočili.